Ahoj a vítám vás u dalšího vlogu u poctivého listopadového počasí Anet Vlhy. Já teda trochu doufám, že se ta mlha vybere, protože půjdu přes dva kopce, na obou dvou jsou vyhlídky a ráda bych něco viděla, nějaký výhledíky. Ale abych pověděla, kde jsem, tak jsem ještě v podstatě v Děčíně. Vyrážím směr České středohoří, vyrážím na kopec Velký Chlum a Buková hora. V podstatě celou dobu půjdu po červený značce, až na poslední asi 3 kilometry, kde se ta barva značky změní. Je to jednoduchý a dneska jdu sama. Jdu si odpočinout od lidí, od města, od práce, od všeho a nedá se to udělat jinak, jak jinak líp, než tím, že budu sama na výlet. Vyčistit hlavu, což určitě znáte sami taky moc dobře. No, a pravděpodobně v průběhu videa povím nějaký tipy, jak si trasu naplánovat obecně, ne tuhle konkrétní, kterou jdu já, protože přestože nerada dávám tipy, kudy přesně konkrétně jdu, nedávám do popisku přesný odkaz svých tras nebo tak, ale jak většinou zmiňuji, jako kde se nacházím a tak, a občas se prostě v komentářích objeví, dej mi odkaz na mapy.cz, kudy jsi šla a tak, a já to jako dělám nerada. Je k tomu i jedno video, tady v jednom rohu se objeví odkaz, na který se můžete kouknout. Ale můžete si každý sám vytvořit svou vlastní trasu, protože je to vlastně jako krásná věc vytvořit si něco svého a pak se tam vydat. Já přestože dnešní jeden kopec znám, a to znám Bukovou horu, tak jsem na ní šla ale úplně jinačí cestou než do dneska, takže vlastně sama jdu dneska úplně někudy, kudy jsem vlastně nešla. Takže se na to těším, že se podívám do nových míst a no, takže tak, takže v průběhu vlogu se možná dozvíte i nějaké jako informace hodnotné, ale jinak to bude prostě takový internetovo-lidsko-městský detox v Českém středohoří, takže já jdu a užijte si to se mnou. Tady se to začíná trhat, jo. A pořád do kopce. Dobrý prďáček tohleto na Velký Chlum. A já teď směřuji pořád po červený, tady takhle okolo pole, dolů Klaby, zpátky do vesničky Těchlojce. A tam teď na můj dnešní druhý kopec, na Bukovou horu. Takže není čas se zdržovat, do zpátky dolů, na Těšinu. Tamhle je vidět vysílač na Bukový hoře. A než se tam dostanu, tak nejdřív spadnu úplně dolů Klaby a zase zpátky nahoru. Takže ještě pěkných pár kilometrů to bude. Ale to ticho, klid, nikde nikdo, to je k nezaplacení. Přijde mi, že na mě koukají všechny krávy v tomhle stádu. Ale tahle stá úplně nejvíc. Nazdar! Já jdu takový už 2-3 kilometry po cestě, která je očividně cesta, taková nějaká lesní spojka místního farmáře sedláka, který se tady stará o krávy, protože tady jedna ohrada kraví za druhou, i když teď jsem teda v lese. No ale ta cesta díky tomu, jak tady jezdí a jak je vlhko, mokro, všechno, tak je to doslova z bláta do lože. Takže já se tady tomu snažím nějak vyhnout. A doufám, že na nějakého bláta nebo do nějaký louže vyloženě nestýtno. Z ničeho nic se mi tady ukázaly dvě skalní špičky. Tak doufám, že brzo zjistím, co to vlastně je. Tak je to zřícenina hradu v Rabinec. A já s
směru jdou do Těchlovic a potom na Bukovou horu. Krásný pohled jdou do údolí na Děčín. A opět na Děčínský sněžník, na tu Stolovou horu támo naproti. Teda tenhle pohled ze spoda, nahoru na, na tu skálu a zříceninu, to je dobrý. To se musí uznat. No a já vyrážím na svůj druhý kopec dnešního dne, a to na Bukovou horu. A tuhle cestu už jsem jednou šla, šla jsem teda v zimě, za sněhu, tak to bude trošku jinačí. Takhle za mnou, i když už to není vidět, tak je vesnička Těchlovice a tam, kde by člověk potřeboval, tak může odběhnout už na nějaký vlak nebo autobus, že máme dobrý spojení do Děčína, takže tak. Ale já chci pokračovat na můj druhý kopec, takže nezbývá nic jiného než jíst a teda jíst. Jít a jíst, snažím se do sebe naládovat nějakou svačinu, nějak mi dneska nic nechutná, ale jíst se musí, tak. Tak, tak. Já jsem už tady pod Bukovou horou. Kopeček docela zahřál. Krásný červený tváře i sundaný vrchní triko. A jdu tady fakt jenom v krátkém rukávu. To je co říct. Ale říkala jsem si, že je nejvyšší čas povědět nějaké ty tipy na to, jak plánovat. No a já to asi nejdřív vezmu z té roviny, jak to dělám já. A potom možná na to dám ještě nějaké další věci, co mě k tomu napadají. Já mám většinou dva způsoby. Jeden je ten, že v každé lokaci nebo horách nebo nějakém místě městě mám pár svých oblíbených tras. Takže když nevím co, tak se k tomu prostě vrátím a projdu si to, co jsem už třeba dlouho nešla. A druhý způsob je to, když třeba chci vyloženě objevit, nebo nechci, ale když objevuju nějaké nové trasy, tak většinou to vznikne tak, že se třeba s někým bavím, nebo koukám na nějaký seriál, nebo někde něco čtu, nějakou knížku, tak mě něco v tom obsahu, který je mi předávaný, který nějakým způsobem nasávám, tak mě tam něco jako chytne. A halo, Buková hora. Tak mi tam něco v tom obsahu chytne a mě to nedá a potřebuju si o tom zjistit víc. Buď jdu na mapu nebo na internet a nějak v návaznosti na to se podívám, tyjo, tohle je zajímavý, dá se tam nějak dostat, chtěla bych se tam podívat, možná tam někoho vzít, udělat si tam výlet a dostanu se tam vlakem, dostanu se tam autobusem, dostanu se tam prostě nějak a musím udělat okružní trasu a nebo jít z bodu A do bodu B. Jde to takhle navázat, no a vlastně takhle vznikne třeba nějaká úplně nová trasa, jako třeba dneska. Přestože tady na Bukový hoře už jsem jednou byla, ale jdu vlastně úplně jinečí trasu, než jsem šla někdy předtím. Takže to jsou dva takové moje způsoby, že jedno je to, že se vracím k těm svým osvědčeným cestám a druhý způsob je to, že mě prostě někde něco uchvátí mu pozornost a já si prostě v návaznosti na to zjišťuju víc, až se tam třeba chci vydat. No a jaké jsou teda další možnosti? Já bych úplně první vypíchla to, zeptat se svého okolí, zeptat se kolegů, zeptat se přátel, zeptat se rodiny, zeptat se někoho, komu důvěřujeme, kdo chodí na výlety a kdo je prostě zkušený horal a výletník, protože si myslím, že nejlepší doporučení je přesně právě skrz to, že si to lidi mezi sebou poví. No ale pokud nikoho takovýhleho v okolí nemáme, tak se musíme uchýlit pravděpodobně k internetu. A tam se nabízejí různý facebookové skupiny, horalský, výletnický, kde třeba si možná mezi sebou i lidi navzájem plánou, že jdu na výlet, můžu sebou vzít do auta 3 lidi, chcete se někdo připojit a vlastně takhle může vzniknout výlet a nějaká inspirace a zároveň získání nových přátel.
No a nebo se nabízí třeba získat inspiraci z YouTube, třeba tady z tohohle videa, a nebo z mých videí obecně, a nebo z Instagramu, kde lidi jsou prostě lidi, kteří sdílí své trasy, sdílí pomalu každý krok, ale nemusíme skopírovat přesně celou trasu, ale můžeme si vypíchnout jedno místo, které se nám třeba líbilo, které ten člověk sdílel, a okolo toho si namotat nějakou svou vlastní trasu a být v tom trošku kreativní. Protože bych všechny chtěla pošťuhnout tomu, aby se toho nebáli, aby byli kreativní, aby byli zvídaví a aby vědomě plánovali své trasy a nebyli jen slepýma následovatelema, kteří ani pomalu nevnímají, kudy, kde, jak chodí, ale prostě vnímají to své okolí a vzít si z toho inspiraci. No a teď zpátky k výletu okolo Děčína k Bukový hoře. Vysíláč a tady to je, prosím pěkně, výhledík na České středohoří, jak vyšitej. Támhle to bude Ústí, támhle je trošičku v dálce i vidět Milešovka, támhle ta špičička, no nádhera. A mě už nezbývá nic jiného, než se běhnout zpátky dolů do údolí Klaby, do vesnice Malé Března, odkud bych už měla jít nějakým busem. Já už pospíchám do údolí, abych stihla autobus, který mi jede docela brzo, takže občas popobíhám, kde to jde, kde není nějaký šílený bahno nebo šílený terén, a doufám, že ten autobus stihnu, protože pak bych jela zpátky zase hezkým, krásným vláčkem a rychlým, hlavně žádným courákem z Ústí do Prahy, takže tak. No. Takže popobíhám. Zamlžený brýle samozřejmě, jak jinak. A poslouchám toho podcastu, protože teď už jsem v takové té poslední části výletu, kdy si říkám, jako, ne, že bych chtěla, aby už to bylo u konce, ale vlastně ten podcast mi trošičku to jako zpříjemní, nebo jako, jak to říct, no, prostě si to ráda poslechnu. A tak. Obě značky vedou do Malého Března, tam, kde bude dneska můj cíl. A nevím, kterou si vybrat, zelená nebo modrá. Zelená nebo modrá, zelená nebo modrá. Asi zelená. Pospíchám, aby mi neujel autobus. Ale už to mám asi ani ne kiláček. A budu zpátky v civilizaci. Jedu z vesničky Malé Března do Ústí. Tam si nakoupím nějakou sváču na cestu domů. A bude po výletě. Tak jo, já jsem ráda, že jste tenhle vlog sledovali. Určitě mi dejte do komentáře vědět, jak vy sbíráte inspiraci, nebo jak vy si tvoříte trasy, a můžeme ty, kteří se v tom ještě necítíte, sebevědomě inspirovat, pozbudit, aby se toho nebáli. No a mě nezbývá říct nic jiného, než uvidíme se u dalšího videa.